pojďte, já bych totiž rád s váma udělal takový ty základní věci. Můžu zůstat tady takhle? Ne, budeme sami doma. My spolu budeme. No a budeme sami doma, máme jako dítě, už nám ho nesou. Tamhle nám, prosím vás, dejte vyvařený pleny. No počkejte, já když jsem byla malá, tak jsme neměli automatickou pračku, to já ještě pamatuju. Jo, tady vidíte někde automatickou pračku. No právě, pračku. Takže budu jako doma. No já taky. A tohle ten dokonce, hele. Já teď jste z něj něco schodil. No, ale ten i bráče. Tak mu vypadlo srdce. No a teďko, je to horký ta voda. Auha. Můžete opravdu to odevřít? Já jsem se naposledy popálila takhle párou, to já tady mám ještě stopy. Počkejte, tady máme i stopy. Ukažte a teďko. Teď si to posunu, jo, nebo co? No, já koukám, no. Jakž takž ty kraje, no. Já teda nežehlím ráda, no, to je. No tak když mi to nezapnete, tak co mám dělat? Ne, dobrý, já sleduju ty pohyby, mě stačí to. Já jako mám domácí práce docela ráda, ale nesnáším žehlení, takže to jste připravili tady super pro mě. Dobrý, to stačí, jako a vy jste si kapali na předloktí? Já jsem to nepoužívala, no, ale když čajíček třeba jsme uvařili, tak jsem to většinou ochutnala. Dobrý, prádlo vám odpustím. Děkuju. A to byste uměla. Jo, mám sušičku, ale umím, pamatuju. Neměli jsme ji vždycky. Že? Pamatujete? No. No, takže vlastně v podstatě tohle taky pamatujete? No. Na barvu, na bílý. Jo. Tak to se zase tak úplně nezměnilo, že? No, dost se to změnilo. Při nejmenším ty obaly. Dobrý, tak já myslím, že zkoušky. Tohle to bylo na ten zadeček. No, to jsme nedali. To jsme nedali. No a co tu ještě mám? Tebe nemá to pak nějaký dopad do vašeho soukromého života? Nejste to taková rozlítostněná? Já myslím, že ne. Tak ne. Jako samozřejmě, že jako pak jim doma vyprávím ty příběhy, tak oni se někdy bránějí, ale zase no, jako ale, naslouchají. No a vlastně, pokud si to dobře pamatuju, tam vždycky se schánějí ty lidi. Někdo si to přeje a vy mu ho hledáte a většinou mu ho najdete, nebo tak, že jo? No. A nešla by dělat nějaká taková, jako když chci vyhledat někoho, kdo mi dluží třeba, nebo něco, taková, tobě pošta by se to jmenovalo, nebo... Jo. Jako protipol vlastně tohle lásky plného pořadu, takový opravdu vyhledávací pořad. Nám občas píšou lidi, kteří by chtěli najít někoho, kdo jim dluží, nebo kdo jim něco vzal, teď nebo... dáme zeď stranou. No, ale my je odmítneme dopředu. Teda neodmítám je já, ale dramaturgy. To jako ne, ale že by se mohl udělat takový typ pořadu. Mm-hmm. Nevím, jestli na to vy byste byla ideální. Já bych moc byla asi lítostivá. Vy jste taková... A vy jste ve skutečnosti taková jemná, ne? Jo, já nevím. Já myslím, že jste dost jemná, jak vás tak znám. Ne, že se hodíte na tu poštu, ale nebyla byste na ten vyhledávací. Mně by bylo líto těch lidí, to bych asi nechtěla být exekutorem. Tak on, kdyby vám někdo dlužil, ono by vám o tak líto nebylo, ale... A já jsem spíš v situaci, že dlužím já, takže... Jo, takhle. Takže byste přišla rozjásaná a řekla jsem tady a nenesu ti nic. No. Ne, ale tak na ten soukromý život přece jenom, oni jsou to tam někdy takový, opravdu srdcerivný setkání, že jo? A většinou starších, ne? No, ale i mladí lidi, vy se asi nekoukáte úplně pravidelně. Pravidelně se dneska kouká jenom zvláštní kategorie. Ne, ale jako do soukromí mi to leze, ale nemyslím si, že bych byla o tolik jako dojatější. Spíš mám problém, když jdu třeba s kamarádama do hospody, nebo s kamarádkama víc, a ta kamarádka mi třeba vypráví, co se jí stalo, a já jí poslouchám a ona mi po chvíli řekne, nedělej na mě poštu. A já ji přitom poslouchám, mám pocit úplně jako normálně. Jo, a ona má pocit, že poslouchám. Ale v soukromí třeba, když jdete do divadla nebo do kina, jste taková, jak si, že vás to dojme? Tak to já jsem byla vždycky a myslela jsem si, že se obrousím víc tou poštou. Ne, to se zhoršuje. No, ale já mám pocit, že se mi to zhoršilo teď ten rok, že jsem se možná jako vylítostnila v té poště a teď jak není, tak mě rozbrečí i pohádka úplně všechno. Ano, a nebo ano. Je to věkem? Ne, ale ženy, jak si bych řekl, s přibývajícím věkem jsou plačtivější. A pak už vlastně pláčou nepřetržitě. No, to mám asi před sebou. Ale zase na druhou stranu pak, když je vidíte třeba na hřbitově, tam jsou veselí. Jo. No. Jak to? No, tak se podívejte na hřbitově. Někdy, když tam jsou ženský. Jaruno, podej mi hadici, kde máš konev. A jsou takový jako činorodí, lítají tam v teplákách. Já už jsem to zalila, tobě jsem tam dala macešky. Tak oni se tam cítí jako doma, že? No. Že se tam zžívají. Jako mají pokoj od těch chlapů a mají výbornou... Pokud už jsou tam mrtví, myslíte, nebo že se zůstali doma. Ne, to jsou ty... Jo. Ty jsou dole, ale možná to jim nějak dělá lepší náladu. Jednak, že ví, že on se nepohne už teďko.
Že se konečně o něj můžou starat. No oni to jo, on to všechno má nablejskaný skřínku s fotkou, lampičku, všechno tam jede. Jediný, že on o tom neví, ale všechny, já pozoruju ženy na hřbitově, málo kde vidíte tolik veselých žen jako na hřbitově. A ještě, když se potkají. Já to vyplela taky, no, on měl dát macečky, já mu to dala kolem takhle a to. A tam ve vitríně. To je takový místo, kde si myslím... No a slimáky tam hodně řeší. Oni Český? Na ty macešky hrozně jdou slimáci. Jo. Oni jdou i na ty hroby, ty slimáci. Jo, no a vidíte, on je to takový životní příběh kostce. O tom všem ty chlapi vůbec nemají tušení, že jo. To je, ale to je pro vás, jo, to je pro vás. No a když bude pošta pro... No a pak jsou, dneska jsou taky, nestalo se vám, že přijdou se zvířetem a že jste ho v životě předtím neviděl? Jako myslíte druh nějaký, no. Že ho stalo s reptíliema? Či? Reptílie. S reptíliema. Takže to, na to pardon, jsou na to je specialisti, no to jsou různý ty chameleoni a podobně, takže on toho je hodně. A co může být chameleonovi? Přijde, řekne, on pořád mění barvy, já nevím, co s ním je. Si to není z toho, že něco sežral, že jo? Tak jim řeknu, že nevím a pošlu je k tomu specialistovi. A vy vlastně dneska se to trošku takhle mění, že jo? Že se specializují i ty ano. Veterináři no, na, ano, třeba ano. Na hady, jo? Taky, no. Jo? Ale tak to nejsme my teda, jo? Takový ty no, ale je třeba speciální veterina na hady, jo? Že když se mi nastydne had, tak tam. Ano, když kašle a tak. Vědí přesně teda, kdo se o to zajímá z těch veterinářů a ty chovatelé už vědí, kam mají. Kam mají. Jo? Takže už tam je nenosejí na ty normální veteriny, ale už si jdou za tím specialistou. Čili u vás je taková ta klasická, jaksi, to, co mají lidi, psi, kočky hlavně. A vy máte taky, my se tady můžeme podívat, vy máte taky, že jo? Pejska, kočičky. No ano, já mám Punťu, voříška a potom máme dvě majnský mývalý kočky. Jaký? Majny. Majny, aha. Ona nám nějak nevyjíždí ta plazma, ale určitě se jednou rozjede. Jo, tady, tak tohle. No to jsou pěkný kočky, velký kočky, že jo? No jo, to je náš Felix. A z hlediska ošetřování kočka a pes, co je no, lepší? Tahle kočka má 11 kilo a když přijde 1,5-kilový Yorkshire, pak no, je to jo, otázka. No jo, tak to je pravda. No, tak další. No jo. Tak tam na tebe potřeba postřelat, aby viděl taky, ne? Punťa, ten vidí až moc. Jo. No, jo. No to je Punťa. A to je taky, takže vy máte dva psy? To jsme zdědili dogu. Ještě dogu. Teďko navíc, no, protože umřela panička a její přání bylo, aby jsme se postarali o psa, tak ho máme. A ona měla dogu? Ano. No tam může být určitý nervák, ten začátek. No, no, to bylo takový smutný příběh, ona rok a půl ležela u té umírající paní aha. U postele, vůbec nechodila ven a my jsme jí zase učili chodit a tak se dala dohromady a teď je úžasná. Máme ji na klinice, je to takovej maskot. No ne, protože ty dogy... Ta vlevo. Prosím? Ta vlevo. Ta vlevo. A vy říkáte ta vlevo. Dobrý, pak si to probereme. Aha. No, tak to je vaše paní, tu já znám, že jo, dobře. A tohle je teda ten Punťa? To je Punťa. A to vypadá, dostali taky zrasovaně, jako. Nebo je takovej v ordinaci nesvůj, že on jo? On má Punťa svoji trasu. Ten jde po levý straně, kde nejsou ordinace a kde jsou operační sály, protože ví, že tam mu nic nehrozí, proběhne do recepce a rovnou si vyběhne nahoru ke krámečku, kde jsou dobroty, jo. Sedne si na třetí schod a pozoruje cvrkot. A když má projít kolem těch ambulancí, stáhne vocas, ale to proběhne tak rychle, jako každý ten, který tam chodí na normální ošetření. No tak dobře. No a je tam něco, co teda proti lidem se nedělá, to tam asi už není, ne? Já myslím, že už je to teď na podobné úrovni, že v podstatě většina zákroků, třeba chirurgických, které se dělají u lidí, už se dělají u zvířat. A infarkt třeba? Infarkt třeba u těch psů je hodně často infarkt míchy. Jo, to jo, je takže blbý. Tam to je blbý, no, to už nerozchodějí. Abyste nejeli jako doga. No, abych nebyl jako doga. No ne, ale já si kolikrát říkám, jestli by mě se nevyplatilo nechat se ošetřit u vás třeba. Třeba tu kyčel. Ale my to nebereme na VZP. No dobře, ale já nevím, jak musím medvědí, nebo jakou kyčel, já bych musel mít třeba. Tak
nebo koleno. Dokonce to vyrábí už i v České republice, ten materiál, takže už to není ani tak strašně drahý. No ale z tého zvířete, jako by to bylo tak na mě, aby to sedlo. Kyčel. Nebo koleno, nebo... No, tyhle ty... na to, že se to dělá u velkých psů, ono by to bylo skoro na stejno. Jo, čili nějaký větší pes jako by stačil, jo. Bernardínek takové. Bernardín. A co stojí jeden kloub Bernardína? No zase od jaké, jak, od které firmy. No dobrý Bernardín, jako dobrý švýcarský, jako. Tak by vás... Alpský, jako. Si nedám Bernardína tady od Sázavy, ale... Já to vyšlo, já nevím, od 50 do 70 tisíc. Jeden, jo. Hmm. No to bych radši prodal nohu asi. To je strašné. Vůbec nejdražší. Tak já nevím, u nás třeba, co děláme u nás na klinice, tak se pohybujou třeba... No, ale co to je? Myslel jsem, ne kolik stojí, ale co to je? No zase podle toho, kdo co dělá, že jo, tak... Dělají se ty specializované výkony, jo, takže některé ty operace můžou opravdu vycházet až na 50-70 tisíc korun, jak jsem říkal. Jo, ty a to je srdce třeba, nebo? U toho srdce ani tak ne, to nejsou ty nejdražší. A transplantace operace. Ještě neděláte? Ne. Že byste dali kočce psí srdce, tu máš pudla, schválně, to nejde, že ne? Zatím ne. Ne. A nějaký prohozy už se dějou takový, nebo testuje se to? Možná experimentálně, ano, ale zatím, když se dělají nějaký flapy nebo nějaký přenosy tkání, tak je to v rámci toho jedince. No. Jo, takže... A vy třeba ošetřete i koně? Ne. Já ne. Ne. To zase dělají specialisti. Přesně tak. Já jsem dělal to jeden čas s panem doktorem Řebíkem a spoustu těch poznatků z veteriny do dneška doma uplatňuju. Jako když někdo z rodiny nemocnej, tak já podle psích plemen pak ordinuju. Podle toho, jak se dívá. Ne, tak podle typu, že jo, jeden kluk je jako mladší ovčák, že jo, druhý je spíš teriér, jo, pak je žena, to nebudu říkat ani, a dám čaj, jak jsme to dělali tam, takže pro mě to bylo ohromné obohacení. Já myslím, že spousta těch věcí se dá uplatnit u lidí, ne? Určitě, a jako ty principy léčby jsou stejné. Stejný. No, takže... no a co prodloužení věku u zvířat? No tak to je teďkon takový poslední trend v té veterinární medicíně, že se začínáme zabývat geriatrií a je spoustu přípravků na zlepšení toho stavu ve stáří zvířete a začíná to diagnostikou, končí to těmi léky a dá se těm zvířatům výrazně pomoci. Jo. Takže je to obor, začíná. Už to je, a víte co, jsou ženy, co berou ty přípravky na hřívu koňskou, jako na vlasy. Teda doufají ve hřívu, no ale pak vyrostou jí dva, ale dobrý dva, jako. A tohle to, jak říkáte, ty přípravky na zlepšení stáří toho zvířete, to jsou tabletky jako nějaký? Mohou být to v tabletkách. A kdyby to člověk zobal třeba třikrát denně? A teď to zobou lidi, ale to je právě dost nerozumný, protože přeci jenom kůň má jinak ten trávicí trakt než člověk a tu kloubní výživu třeba a takový věci si berou, protože mají pocit, když je to pro koně, že to bude silnější koňská a že jim to dávka, pomůže koňská dávka. A ráno? No právě. A pak si ještě na to dají tu koňskou masu třeba, jo. Pak si dají koňskou mast ještě, ano. No. A pak jsou překvapený na toaletě, že se nic nezměnilo, ale... Ne, ale... No právě tam se to změní. To je jediný, co mají, jo. Ne, ale mě, že jo, když jsou to tablety takovýhle, tak kdyby je člověk je třeba pro psa, nějaký takovýhle přípravek na zlepšení stáří. Tak se nebo asi... ty granule, já na to koukám vždycky, někdy si říkám, to je plný živin, možná by nebylo špatný si dát denně misku. Jako tak trochu vorestovat jenom. A... No je vorestovat, tak vidíte, to já, když si přečtete, co tam všechno je. To je právě taková chyba, že moc čteme. Jo. Hmm. A není to divný, že ty zvířata už žerou samý granule, že vůbec nejedí to normální žrádlo často? To už je divný dlouho. Že jo? Právě, no, a jenom, že ono vždycky, když se něco přežene na jednu nebo na druhou stranu, jakýkoliv extrém je špatný. Takže by se mělo nějak rozumně... Že by něco takového mezi. Jo. Něco jako... občas maso syrový a občas... Ale to nechtějí slyšet ty výrobci těch granulí, to, co já říkám. Vím, no oni ale říkají lidi, že on pak už nežere ty granule, když pozná pravý maso. Podívejte se mu. Tak no, nechám dva dny a oni mu budou chutnat, ne? Tři dny. Hmm. To jak s lidma, že jo. No ne, mně to přijde divný, že to zvíře nikdy nepřijde do styku s tou přirozenou potravou.
No tak zkuste na Václaváku ulovit něco. Neulovit, no, tak mu domů přinesu a on si to aspoň ochutná a pak zase bude na granulích, že jo, týden. A bude smutný a bude mít depresi. No nemusí, tak podívejte, Křeček ten svoje dostane, ten takový to má, upsa mě to přijde líto třeba. Mm. A mě taky, no a právě když to říkáme v té ordinaci, že by se mělo vždycky rozumně a ne z extrému do extrému, teď je třeba moderní barfování, že jo, všichni o tom mluví a zpe se do psů jenom syrový maso, už se jim nedává nic jiného. A to je zase druhý extrém, taky špatně. Ne, taky špatně. Mm. Co, tohle taky mě zajímá, to mají děti rádi, ty králíky, není to nějak méně hygienický, než třeba kočka, pes, králík? Není, a jsou chytrý, to je úžasný, až na jeden případ, kdy mi tam vyprávěli, koupili si zakrslýho králíčka, ještě nebyl vykastrovaný sameček a ty lidi vždycky přišli domů, museli naskákat na židle, protože na ně králík půl hodiny útočil, než se unavil, tak pak mohli slézt z těch židlí a mohli fungovat jako rodina, tak nevím, jestli je zrovna tohle to ten ideální příklad, tak jsme mu je potom uřízli a byl pokoj. Tohle s nima dělal ten králík? Ale většinou tvrdí, že to jsou mazlíčci, no. Tak. No ne, že to je fakt tím králíkem. Můžete si myslet, že králík vás dal do latě celou rodinu? No, ještě k tomu zakrslej. A jako, a co dělal, jako kvičel na ně nebo co? No on je kousal, on na ně skákal a kousal. No on je kousal. No, tak. Moc ale, hormonů. No ne, a to si přiznám, mě kousnul, hele, tak. Ferdovi. Určitě bych neskákal na židli a nečekal, až on se unaví, že nás všechny pokouše. No, vy asi ne, ale ta rodina. Ta rodina, tak ty přišli a celý plačící, že co s tím mají udělat, že vlastně už to nemůžou takhle nějak vydržet. No, tak... Mimo jiné, ty kastrace taky, že ono se říká, že se vezme jiskra tomu zvířeti často. Nebo takový radostný život, tak to určitě ne. No, no to je otázka, jak se to bere, že jo? No tak jako normálně. Přijdou nějak... jiný hodnoty. Přijdou jiný hodnoty. Prosím vás, pane doktore, jaký? Milujou lednici. Dopadnou jak lidi. Přesně tak, ale ty kastrace musí mít svůj důvod. No. Jo, zase, když je to ze zdravotního důvodu, tak je to v pořádku, když je to jenom proto, že mě to obtěžuje, že třeba Fenečka hárá, nebo že má, že kolem jí běhají psy, no. Tak pak je to otázka, no, jestli je to tak velký důvod, aby se musela udělat ta ovarohysterektomie. No a u těch samečků, tak někdy opravdu ta nadprodukce těch hormonů je tak veliká, že bez té kastrace už jsou neovladatelný, takže no, že musí jsou se. No. Nezvládnutelný. No. Takže stejný jako u lidí vlastně. Jo. Máme rádi lednici. Máme rádi lednici. A je to opravdu tak, tak vy se těma kauzama zaobíráte, že ta policie je tak děravá? No, myslím, že jo. Jo? No tak to je a hlavně polovin... jakoby dělal tu útvar, který měl tu pověst toho cedníku. A v tomhle případě ono to stejně uteklo, jo, ale... Ale daleko míň než normálně. No, ale policie, pokud to uteče, tak ta polovina té její funkce je pryč, ne? Je to tak, no. No ne, tak je to divný, že se to nedaří jako aspoň zmírnit na nějakou přijatelnou měst. Tam je jako zajímavé na tom, že zpravidla se pak jako řeší úniky do médií. No. Proč to v okamžiku, kdy už jsou všichni zavření nebo jsou ve vazbě, proč to uteklo do médií a vůbec se neřeší ty úniky do toho zločineckého prostředí. A jo. Ostatně já to tam taky ukazuju, tam byly prostě úniky směrem k těm podezřelým a myslím, že se tím nikdo pořádně nezabýval. No ne, tak to já taky přes advokáty to utíká, že se to dozvědí, že jo. A do toho teda, ona ta justice není složená z jiných Čechů než z Čechů, takže tam jako všichni svatoušci nenalezli, ale já myslím, že taková kauza se dlouho opakovat nebude už, protože na to si dají všichni pozor, i ta druhá strana, ne? Já bych rád věřil, že bude, jo, jako samozřejmě, no tak... No to já bych taky rád věřil, že bude, mimo jiné... Vemte si tak ty policajti, kteří to dělali, státní zástupci, kteří to dělali, tak jsou tam furt, jo, a jako chci věřit tomu, že se neflákají úplně. No oni se neflákají, jde o to, že se pak zjistí, že je potřeba je přeřadit malinko. No to asi jo, no, to je... No, tak to se přece dělalo tady leta, že se vyměňovali ty vyšetřovací týmy, aby přišli noví, který nevědí nic. Reorganizace neustále, no, a tak. Prosím vás, vypíšete, taky se zaobíráte tou kauzou toho pana doktora Dbalýho, že jo? Mimo jiné, tak tady to je zajímavá kauza i protože to jsou tři lékaři, že jo?
Ve volbách vždycky šampioni, všichni, kdo byli lékaři, což chápu lidi. A tohle jsou tři lékaři a pan Balí, to je čtvrtý, to mě taky fascinuje, ten příběh. No, tak to, ten bílý plášť, to je dokonalý maskování. Pardon, pane doktore. Nic proti vám, v některých případech samozřejmě. Ne, ale my chodíme taky v modry. Ne? No, ale to je taky kuriozní případ, že jo? Je, no, tak on si to jako tu obžalobu napsal sám, vedl si ten no, deníček. No, já čtu, no, vy to přetiskujete to, někdy ty poznámky z toho deníku, to já bych ho chtěl celý si teda přečíst. Třeba to někdo napíše. Třeba to, a on říká, že to je fiktivní román, ale opravdu to takový charakter nemá. No, tak jako kdyby to byl fiktivní román, tak to neodpovídá těm reálím a těm, a ty tam jsou. No. Ten by jaksi financoval ty novináře, to jste neskusili. My jsme to neskusili. No, crowdfunding, jsem, že to dáte na web, že chcete vyšetřovat. A tak jsou takovýhle teďka malý projekty, tak já doufám, že se jim bude dařit. To... No, ne, ale že jako se na to nedá rezignovat, nebo se dají dělat webové stránky, které v podstatě nahradějí teda to klasický médium v tom, že budou dělat nějakou investigaci. Ne? A já myslím, že se na to úplně jako nerezignovalo, ne. Že prostě občas přece se nějaký jako opravdu dobře udělaný novinářský kauzy objeví. To přece jako to vidíte, no. No ale moc ne, a do toho teda, že jo, oni říkají, že je třeba zabránit oligarchizaci médií a tady všechny média už takzvaný oligarchové mají, takže oligarchizace je dokončená dávno. Jasně, tady má jasně. Pět takových jako oligarchů, bych neříkal, ale zámožných podnikatelů, všechny noviny, ne? Je to tak, no. No tak co říkají, že se tomu má zabránit? Myslím, že teď přesně, no, že redakce teď jako zažívají jako neuvěřitelný zátěžový test, no. A co zažívají? Takový tady nikdy nebyl. Ne. Jako takhle si to rozštípat, jako ten trh mediální. To... No převzali to Češi. No přesně, tak jako vždycky, že se nadávalo na ty Němce, co mají mají patřit, ty, co jim mají patřit české noviny a tak dále. Že nemají vztah k té zemi a nevědí. Ale je zajímaly jenom prachy a to bylo vlastně dobře. Ukázalo se, že to bylo ještě dobře. No ale tak znáte to, to je vzpomínkový optimismus taky. No ne, ale tak vy, když jste v takových novinách, no tak zátěžovej test přece, tak... To prostě, no, dobře, noviny se neprodávají, no tak hold... No proč by se prodávaly, jsou starý, jako. A tak proto já dělám na tom webu. No tam, to tam děláte dobře. No, my to tam dáváme hned. No ne, ale tak to je ono, že já přece si ráno nebudu číst, co jsem čet večer, že jo? To jo, ale zase jako na druhou stranu musím říct, že ty noviny mají nějakou přidanou hodnotu. Jako? No, analýzu vám jako dají. Ale to si taky přečtu na webu. No, ne na každým. Jako jak to ne? Ne, tak si jako... Si koupím předplatně a si přečtu analýzu. Jo, takhle, jasně. No. Ano, to máte smysl. A ten papír, jako, jak šel, dobrý den, máte lidovky, jako, jak to dělal. A tenhle papír je dobrý ještě. Tenhle ještě, ale taky mám radši elektronický. Rozumíte? Pak? No tak s tímhle cestovat. Ale je to jako příjemnější, máte to v ruce. Ale vám, mě ne. Ne? Mám elektroniku. A... Já si lehnu do postele, mám se u 50 knížek. A jestli tak je dělám. Že? No a tady no. Tohle a brejle. A, to, a co vám na to říká manželka? Já třeba... Ne, to je to, co vy, na papír a tak. A mě zase říká, jako, že furt koukám do toho telefonu, že to jako... No tak to je druhý problém. No ale ještě mi řekněte, je tam jako méně redaktorů dneska, novinářů a všeho? V některých redakcích, jo. U nás jako v Lidových novinách musím říct, že ne, že tam se to jako docela drží. Ale znám redakce, kde jsou jako kde je poloviční stav. No a co si myslíte o té kvalitě těch médií českých? Tak jako, co nám to ještě zbývají? Některý jsou skvělí, některý jsou špatní, co na to mám říct? Jako... No, a ty skvělý, mohl byste mě dát ty? No, tak to nemůžu, páč, mě kolegové mě sežerou. Ale jo, pár přece tak jako znáte, neznám, aby už jste tady měl spoustu jako dobrých novinářů. No novinářů tady jo, no, ale no, tak ty média a pak... A ty někam píšou, že jo? To jsou... No to jo, a to tam je dobrý novinář, ale pak je otázka, jaký je to jméno. No tak zbytek, je pravda, že ono se to celý tak bulvarizuje, možná se tak říká, tím, že je potřeba, aby lidi klikali, to zatím to je se pravda, všichni... No tak my jim to dáváme zadarmo taky na tom webu, tak jako musí klikat. No klika, ale na druhou stranu, tak když je člověk novinář, tak přece to je něčím jako ohromný poslání, nebo aspoň já to tak vnímám. Tak je mu trošku jedno, jestli to je na papíře nebo na webu, hlavně když tu informaci zpracuje, přinese a ona má hodnotu pro tu společnost, že něco rozkryje nebo objeví. A to vy děláte, ještě máte tam kolegu, že jo? To, jak se ne? Teď nevím, který ho myslím. No v Lidovkách je ještě jeden, jste tam dva. No ne, protože jinde nedělají, jinde to je všechno, to je, vypadá jako katalog z obchodního domu v podstatě ty noviny. Kupte si plavky, bude vám ve vodě dobře, a co dělat, když máte zácpu, jako vlastně je to všechno stejný. Jo,
Tak to my se snažíme. Spotřebitelský magazín. Teď jsem si uvědomil mýho kolegu z webu Ondřeje Golise, kterýho mimochodem komenuju tady, a šikovný kluk, jako, který ještě furt dravej, mladý a dravej. No ne, a nemáte pocit z toho ohrožení třeba, že pak, když jde o velký peníze, lidi se bojí, že tam už jako ten lidský život může být součástí nějakého vyrovnávání účtů? Jo, jasně, ale tak já doufám, že v Česku se novináři nestřílí a... No tak u někoho se začne potom, jako... Děkuju, no, manželka to ráda uslyší. To je, a pak budu říkat, tak už se střílejí i novináři. No. No, tak to nad tím by člověk, to bychom nemohli dělat. Jo? No to jako, nemohli, no. Tak já jako, když taky... nad tím budu přemýšlet, tak to jako... Já vás taky zkouším, jestli vás to neodrazuje. O rozbitých chodnicích, no. No já taky zkouším, jestli vás to neodrazuje, neodrazuje. A já si myslím, že napsal jako články, které bolely lidi ještě víc, než tady David Rath. Já jsem mu nezatknul. Jako... A nechtěl, vy byste pracovat u policie? Ne. Ne? Já na to nemám. Ne. A navíc, jako, jestli já něco umím, tak skládat ty slova vedle sebe. Jo. To je trochu jiná práce, to vážně. No a děláte teď na něčem? No, vy jste to zmínil. No, toho Dbalýho. To je úžasné. To je, myslím, že to bude dobrý, no. To zas máte dobrý, že vlastně, když se děje něco hroznýho, pro vás je to potrava trošku? Jako nemyslím to teď pejorativně, ale že... Ale já tomu rozumím, ano, tak jako to... potrava to pro nás je, ale já musím říct, že furt mě to teda fascinuje. A zrovna s tím, Dbalým, to je přece jako neuvěřitelný příběh. No. Chlap, který teda podle všeho bral úplatky a ještě si to zapisoval. No, on v tom měl asi bordel už. Ne? No, jako ano, takhle jsem si to jako vyložil. Proč jinak byste si to psal? A ještě a bral pak... ty drogy, takže on už pak nevěděl, co se mu zdá, co ne, tak si to psal, aby věděl, že je bohatý. Hmm. Pak se tak... sám vyfotil se svýma milionama pitomec a oni mu to pak našli, že? Výborná rešerše, no, je to tak, no. On podle mě fakt v jednu chvíli byl jako na šikmé ploše a to už si musíte psát, abyste věděl, jak říkáte. Abyste se v tom vyznal. Abyste se v tom vyznal, no. No a jak by se dostane nejčastěji k nějaký kauze? Že se rozčílí druhá strana, ne? Nebo jo, to je pravda, no. Že jo? Jako starší kauzy, které jsem dělal, to jsem hledal nějaký společný jmenovatel. Už jednou, když jsem o tom někde mluvil, přednášel. A uvědomil jsem si, že tam byla jako naštvaná manželka. Jako vážně. Jako velký v kauze? Velký zbrojeřský kauzy, nebo... Když jsem mapoval STBáky v Hradní stráži, tehdy ještě Václava Havla, tak na začátku byla naštvaná manželka. Rozváděli se a ona začala jako o tom mluvit. No. Tak já bych šel domů. Ne, ale ona se naštvala a pustila informace. Hmm. Pane, jo. No, to je bacha na to. No vy taky, hele. Jo. To máte dobrý doma? No. Co? Ten telefon, když jsem vám to říkal. Jo, dražíte ženu tím, že furt čumíte do telefonu. To je špatný, jo. Slíbil jsem, že po show Jana Krause toho nechá. Včera jsem na to koukal, na vaše pořady. Jo, takhle, vy jste včera koukal do telefonu a ona už jako ječela. A proč byste se nepodíval na show Jana Krause? Jako? Dobrý pořad. Co ona je taková? Je tady? Je tady, jo. A tak to je milá dáma, dobrý večer. Jenom orientačně juknul a to. A nedělejte to, když to paní nemá ráda, tak... Děkuju za dobrou ráda. No, to nemá a my vám budeme držet palce a vaší paní taky a hlavně, ať nic nikde nevyleze, že jo. A tohle podívejte, těch kaus, kde to byla žena, kolik tak asi podle vás jí bylo? Je, to nedokážu spočítat. No, no ale tak jako 20%. Tak, no, 20%. 20%. To trefí úplně přesně. No ne, to je každý pátý, že jo? No, a já jsem jich moc tolik nedělal. Těch velkých opravdu, kde byla jako na začátku ženská. No ne, ale ona jako vůbec třeba nepodnikala nic, jenom byla manželka? Ne, opravdu, tak jako v případě třeba těch STBáků, tak se rozváděla a jako spouštěcí moment tam byl, hele, napsala nějaký dopis, mrkněte se, kdo to tam kdo jako to slouží. Tam je, ona s ním teda žila 20 let no. A pak napsala, pojďte, co je to za dobytka. Hmm. Tak možná takhle, já jsem nešel jako do těch osobních věcí, jo. Pro mě jo. Pak bylo důležité, jestli má lustrák nebo nemá.
Prosím vás, co říkáte tomu minářovi s tím, že nemá pořád bezpečnostní prověrku, nechtěli byste se na to mrknout? No, my na tom děláme furt. Děláte? No, furt připomínáme, kolik dní je to. Tak no. To je tady problém Národní bezpečnostní úřad, no tak nějak se s ním loudá. Bůh ví, no, loudá, no jo. Tak jaký loudá, no. Jako nebo bezpečně, jaký loudá, to je hrozný slovo, to loudá. No, ale on teď říkal, že vyšetří ty z toho ven, ty vlajky, trenky, všecko. Hmm. A já říkám, hlavně přines bezpečnostní prověrku, kterou nikdy nedostaneš ty. My se ho na to ptáme co měsíc. Mu zavoláme společně asi, ne? Jo, příště. Dobrý, no, ne, ale domluvit. Ten bezpečnostní úřad, to, co ten dělá? Ten vyšetřuje, že jo? Asi tam je něco, když to zkoumá tak dlouho. Tak si no, to překládáme já. Tak oni to budou zkoumat, dokud on bude na hradě a pak řeknou, že nic nezjistili, že jo? A nebo že už to nemá cenu, by opustil tu pozici a už to nepotřebuje. No, a nebo odejde sám, já bych to věděl spíš, že odejde sám, že má nějaký lepší job. Na to vy nemůžete jako novinář si tady na Národní bezpečnostní úřad a říct, co tady si děláte? Tajné, přísně tajné. Jak tajné? No ne, ale tomu říct, se nedostaneme. No ale kdy to bude jako? Jo, takhle, no co my se ptáme, oni říkají, vyšetřujeme, prověřujeme. No řekněte, jak dlouho to jako bude trvat? No máme, oni mám za to, že tam je půlroční lhůta a vždycky no pak se to vždycky odloží. Jako řeknou a další půl rok běží. Takhle to funguje v Česku, no. No ne, tak to dáme do pořádku. Jo. A začneme tím národním bezpečňákem, ne? Co, půjdeme do toho? Já jsem připraven, já na tom dělám. Jo? Já bych začal tím, že bychom vyvěsli taky trenky na barák. Aby viděli, že už jsme tam.